Tak čus, takže jak vidíte, vítám vás u dalšího challenge. Je to lžička kafe, tady, to. Není to celá lžička, ale snad to postačí, no. A já jsem slyšel, že je to, že je to fakt hnusný, jo, takže chci to určitě zkusit a co na to říct, no. Fuj, to humus. No, takže přece jenom, nebylo to tak těžký, jak každý říká, ale jako ono je to strašně suchý a úplně, jako, je to prostě humus, jo. Takže, co mám to říct, no, takže příště čekejte buď nějaký možná sketch, anebo nějakou ochutnávku nějakého energiáku, ještě uvidíme, no. Tak, zdar.